Ahoj, vítám vás u svého dalšího videa a také u svého u své druhé poloviny ze streamu, samozřejmě video říkám pro ty, co se na mě koukají ze záznamu. A co jsem nezjistil, zjistil jsem to, že Icon.cz nemá PlayStation Plus a tím pádem, pokud vím, si nebudeme moc spolu zahrát NHL 15, protože jak už skoro všichni víte, i na PlayStation 4 se musíte platit za multiplayer, stejně jako je tomu na Xbox 360 a Xbox One. A než se začnete ptát, nebo spíš než se začnete nadávat, ach jo, PlayStation je stejně špatný jako Xbox, tak ne, není špatný, je to náhodou super, že se musí platit, protože oni tím pádem se o ty servery svoje lépe starají, dostáváte hry zadarmo a platíte to v podstatě jenom na jednu konzoli, nebo spíše na jeden účet, takže můžete mít vlastně Gold v tu chvíli, nebo spíše PlayStation Plus, jak na PlayStation 3, tak na PlayStation 4. A na PlayStation 3 tam dostáváte strašně super hry zdarma. Hlavně třeba o Vánocích tam potom bylo strašně moc her, jako byl Borderlands 2, Devil May Cry nejnovější a spousta dalších her, takže se to opravdu vyplatilo mít ten PlayStation Plus i na PlayStation 3, přestože ta tam není potřeba. Mám free. Tak jako můžu to zkusit, klidně ho pozvu schválně, ale v podstatě bez PlayStation Plus by to podle mě nemělo jít, ale jak říkám, ještě jsem to neskoušel, tak třeba to půjde. Takže, jo, 5 minut, blablabla, podržení, blablabla, asi jo, klidně, nebudu si to číst, já předpokládám, že to je nastavený tak nějak normálně, doufejme, i když u NHL 15 člověk nikdy neví. Tak dáme si jenom online hráče a těch je 49, to není tak hrozný. NHL 15, ten je NHL 15, ale říkali jsme, že to slíme prvně Iconovi, tak uvidíme. Tak. Tady tohle zvaní do toho online není tak rychlý jako na tom, jako na Xboxu, tam je to trošičku lépe udělaný. To, ty pozvánky a celkové jako připojení do té hry, ale to je jedno v podstatě. Miky sně taky napsal nějakou zprávu, tak si klidně můžeme přečíst, i když teďka se čeká na soupeře, tak, ale tak uvidíme. Snad to nějak nehrozozdí celou hru. Uvidíme, třeba mě píše, jestli se mnou taky chce zahrát. Chybí nám lagy, máte taky. Můžu se podívat, jestli byste měli lagy, ale neměli. Dropy nemám, takže v podstatě klidně tady jdete F5, třeba to pomůže. Tak, PlayStation je lepší než Xbox. No, klidně se to myslí, mě je to jedno, protože můžu se tebou zahrát za chvilku určitě. Možná. Tady se čeká stále na soupeře. No tak chvilku uvidíme, ještě mu necháme malou chvilku Iconovi. A když tak to zkusíme s tím Mikusem aspoň. A uvidíme, jestli to bude lépe. Jestli nám to půjde lépe, nebo ne. Na náhodě vybírá strany, tak to vypadá, že to půjde. Tak to je paráda. Tak jsme domácí nebo venku? A jsme domácí, super. Tak a já si teďka dám zápas teda za naši ligu. Jak jsem slíbil. A půjdeme za Brno. Asi teda. Co ten Icon? Icon taky půjde snad, doufám, ne? Bylo by blbost, kdyby šel za to, že jo? Za NHL. On jako já vím, že má rád ten Pittsburgh, ale doufejme, že se přizpůsobí. Pokud ne, tak se samozřejmě musím přizpůsobit já, ale doufejme, že jo. Velko mám zájem o moderátora, tak pokud by to bylo možné, tak na stream chodím a na dotazy taky odpovídám. Jokere uvidím. Zatím v tuhle chvíli, jak říkám, ještě o tom budu dělat teďka i video, takže uvidíme, jo? Zatím ti to teďka určitě nebudu dávat. Tak co? Icon změní se nebo se tam nezmění? Já vím, že on má i kšiltovku nebo flexu, jakože to z Pittsburghu, jo? Takže on jako fakt hodně velký fanoušek Pittsburghu, ale tak říkal jsem si, že by bylo fajn, kdyby si dal nějaký ten český tým a vypadá to, že se ho dá. A dá si slávy. Věděl jsem, že je Pražák, ale nevěděl jsem, jestli paní Kometě nebo Spartě, ale fandí se šívaným. Sešívaní. Takže jo. Tak jo, začít hru. Nebudeme si nějak upravovat strategii ani nic podobného, protože v podstatě v tuhle chvíli stejně nevím, jak by mě to moc ovlivnilo hru a třeba by to vypadalo ještě hůř. Takže radši ne. Ale on asi v podstatě něco dělá, protože... dobrý, už začíná zápas. Tak, a jdeme na to. Proti Olomouci, Plzeň prosím, Pardubice. Lidi, vy jste v podstatě každý z jiného města, takže kdybych měl hrát za všechny ty týmy, tak je to snad strašně dlouho. Ale pozor, plánuju to. Plánuju stejně jako u minulého dílu zahrát taky za všechny týmy z naší extraligy. Jenom to teďka bude trošičku náročnější, protože minulou sezónu jsem udělal stylem, že já jsem šel za 7 týmů a Fire šel za 7 týmů. Teda 7, kecám. Jo, ne, za 7 týmů šel Fire a já jsem šel za 7 týmů. A tím pádem to bylo super v tom smyslu, že jsme měli tím pádem jenom 7 zápasů. Ale pokud teďka budu muset teda jít na všech 14,
Jo, oni nebudou říkat jméno komety a tak. Tak to ono, takže uvidím, no, jak to bude, jestli budu muset natáčet takhle 14 zápasů, protože že jo, nevím. Jako v podstatě můžu dát proti sobě kompl, ale to zase nevím, jestli bude úplně ono, takže ještě nevím, ještě uvidím. Ten, co to tady točí? Jak to, že jsem mu to nevypichl? A offside, kámo, offside. Boom! Valachu, ty jsi hrál kdysi za nás. Dočekal ve druhém útoku, jo, tak to je hustý. Jo, tady ještě Holec, ten teďka hraje za Třebíč. Toho jsme potkali, poslali na naši farmu. Uf. Schválně jsem mu nějak už to neblokoval, protože jsem doufal, že nám to ten Čiliak vychytá. Teda doufám, že nám chytíte Čiliak. Tyjo, co tam dělal? Viděli jste to, jak prostě úplně mimo hru tam jako promáchl jak blbec? Hezky Kempný, Míša Kempný. Ten fakt je dobrý obránce, teď nám chyběl dva zápasy, protože... Děkuju. Jsem nechtěl. Dobrý, zvládli jsme to. Škoda, přesně jak tam projížděl, tak jsem tam chtěl vystřelit, což mě povedlo. Furch má. Hezký zákrok od Furcha. Dobrý, šance na obou stranách zatím. Jo, teď si mu tam dával takový ten bodyček, a že by to nějak pomohlo, tak teď tady všichni popadají. Proč ne? Žižka na hrotu. A Furch zase má. Teď jsem mu tam nechal strašně moc prostoru. A naštěstí jsme to zvládli. Tomáš Svoboda hnedka dostal bodyček. To taky jako, že v podstatě on neměl rychlost ani on a stejně mě takhle sejme, to je taky takový celkem zvláštní. Zase, že jo, taky zase nemá rychlost a Čermák padá, i když, to je podle reálu, Čermák padá úplně ze všeho v podstatě, no. Tak zase tady tohle, že jo, úplně normální nahrávka, on to nespracuje, tady tomuhle to jde zase obrusle Hruškovi, ale dejme tomu. To ještě bych tak nějak jako zkousl, ale to, že tam prostě ten chudák slávista nespracuje puk, to je prostě jako... Není, prostě extraliga není tak špatná, aby nemohla zpracovat puky, že jo. Hezky, teďka se to hezky vykopl. Tady zase prostě Čermák nespracuje puk. Dobře, možná ten teďka letěl, jo, takže je možný, že to bylo trošičku těžší, ale... Čermák. No a teď si měl vzít ten puk hnedka. Teď to zalomil úplně blbě. Ach jo. Jak to, že nebude icing? Měl být icing, no podle mě. Ten tady má hodně prostoru. OK, a všichni šli střídat, evidentně. Tak to se mi nepovedlo. Zase mezi nohama, už to tam jsem střílel v podstatě. Každopádně on už nestíhne vystřelit. Hezká klička. A ještě stihl. Čili jak se připíjí ještě těsně před koncem zápasu snad zákrok. Ale jako dobrý, zatím to bylo celkem vyrovnaný ten zápas. Zahráš si iMultiplayer, Krautci neprávě hrají multiplayer, tohle je Icon, můj fanoušek a s tím si teďka právě hrajeme zápas. 4-5 na střely pro nás, proč ne? Elku, kdybys hrál hokej, byl bys radši golman nebo ne? Už to zní Kema. Asi radši ne, já bych, nevím, jako, těžko říct, já jsem třeba, když jsem byl menší, tak jsem neměl rád tyhle týmový sporty, protože proto jsem možná dělal i těch 10 let ten čerm. Ale těžko říct, asi ne, mě by vadil ten tlak a hlavně já jsem takový typ člověka, který když něco pokazí, tak si to strašně bere. A tím pádem, jak kdyby jsme prohráli kvůli mě třeba nějaký zápas, tak by mi to strašně bralo, takže asi ne. Nastav si kameru na LED. Tady mi to nevadí, tady ta kamera mě celkem vyhovuje. Ale u toho by pro mě to stranokem štvalo, abych řekl pravdu. Takže tady jsem tak nějak spokojený, co se týče kamery. Tak, a jdeme na to. Kdo to? Hruška. Já jsem si říkal, tam bylo napsané, mi přišlo Hrubka právě, jak jsem si říkal, kdo to je, sakra Hrubka. A pozor.
Proč? Icon asi nemůže hrát, nebo nevím proč teda. Aha, super, děkuju. Uf. A škoda tady. Čermák možná i tečoval dokonce. A je tam, backendem. Je tam, Čermák si dává gól, kapitán, hezky. Nepiš mu prosím, ale jak to má nastavené, jak se mu nejlépe hraje. Jako děkuji Luky za připomenutí, ale tady mě to vyhovuje, přece jenom už jsem zahrál i pár zápasů, takže kdyby mi to nevyhovovalo, tak už to změním. Bum, úplně podvíko. Takhle by to Čermák nikdy nezahrál, abych řekl pravdu. Já bych řekl pravdu, tak Čermák mě moc nevyhovuje jako hráč, jako nelíbí se mi jak hraje. Icon nech Lelko vyhrát, ať my to s ním můžeme, co? Já bych nebyl naštvaný, neboj se. Ať hraje jak hraje, protože mě by štvalo, kdyby mě nechal někdo vyhrát. Já vedle. Au. Takže tohle je podle mě formace, nebo spíše soupiska těch na začátek té sezóny, nebo těsně před sezónou, protože třeba Novotný i ten Holec teďka v tuhle chvíli nehrajou za nás, protože jsou v Třebíči, hrajou za Třebíč. OK, před branou to takhle nespracuješ, to je úplně super. Chudák, prostě to je taky jako... Mě by to strašně deprimovalo, kdybych takhle nespracoval puk. Zase o brusle se to odrazí. Oh můj bože, to je fakt hrozný. Burian? Ten taky teďka už se nás nehraje. A je tam. Ten byl dobrý, ten se mě líbil, jak jsem to dal. Ten se mě přesně připravený, jsem tam viděl toho volného Buriana a... Ten se mě povedl, ten se musím pochválit trošičku. Sakra, vybroje mobil mě nebo Lelkovi? Já nevím, já doufám, že mě ne, nebo jestli jo, tak před chvilenkou, už dlouho teďka ne. První Třebíč, oh je, ta je dobře, Třebíč je super, to je parádní, to je taková farma komety v podstatě. Oh, tak to ne, kámo, ty vole, takhle mě tady mlátí, to ani náhodou. Ne jo, tak nechoď no. Tak si to nech, když se nechceš mlátit. Ale Čermák, ten by ti to nandal. Od malička jsi nechtěl dát Lelku nějaký sport? No tak já jsem dělal 10 let čerm, že jo, sportovní, takže to je podle mě celkem dostatečný sport. Ale mamka mě nechtěla ani nechat třeba hrát hokej, protože to bylo takový, že jo, by se o mě moc bála. Ne, že by bylo, že jo, nějaký šerm třeba hodně nějaký v pohodě, nebo jako, ups, dobrý. Jako myslím tím, že by byl nějak úplně zase jako úplně vůči hokeji bezpečný, ale tak. Ty, jak mě tam odrazil. Furch má. Teď jsem mu tam nechal prostor hezky. On tam není, on šel střídat, yeah. Jako tam byl v podstatě forček ve třech, což moc nechápu proč, no. Děkuji komple za vysokou hůl. Děkuji Kováčíku, že jsi tam musel prostě dělat takhle vysoko tu hůl. Víte je, nechtěl no. Sledem tě od tvého prvého videa, velmi jsem si tě oblíbil, můžem povědat, že jsi můj best let's play. To by mě zajímalo, jestli fakt myslíš od prvního videa, protože od prvního videa mě sledovalo v podstatě jenom lidi, co znám a tebe neznám. Takže v podstatě, až jsem vydal asi 10 videí, tak mi to začal nabývat ty odběry. Takže je blbost, abys mě sledoval od prvního videa, ale tak nebudu ti to brát. Uf, teď to mě hezky připravený, že ještě zkoušel tu nahrávku. Zkouší to točit. Hezky čiliak. No tak ne, dobře. Škoda, tady jsme mohli dva na nikoho, kdybych to zpracoval. A Kininku nebudeš střídat hlavně, kamaráde. Tak, přesilovku má ještě minutu. Jenom vazování, 5-2, no. Prohráváme na vazování.
zase. Já to schválně nahrávám doleva, že jo? A ne, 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 dáme to rovně, proč ne? Korejs, ten se teďka vrátil. A jak mi to vypíchl, tyjo, šmejt, škoda. To by tam šlo, krásně jsem si ho položil. Tohle nechápu, proč to dělá. No. Tak dáme další oslabení, bohužel, protože jsem tam zbytečně podrazil. Škoda. Škoda. Tam už nešlo moc nic vymýšlet, tak jsem to zkoušel prostě jenom tak backendem. Jo, on to prostě nahraje úplně takhle do takové vzdálenosti, to nechal, moc nechápu. Já jsem nevystřelil v tu chvíli už, já jsem byl nějaký rozhozený, nebo nevím, proč jsem nevystřelil v tu chvíli, ale kdybych vystřelil, tak by to tam šlo, podle mě. Uf. On to nedal, do prázdné. WTF. Tohle nechápu, jak vždycky. On to strašně zpomalí. On vlastně, jak když přepnu toho hráče, tak on se najednou strašně zpomalí, ale úplně nehorázně. Uf. A má to. Nakonec druhé třetiny. Tak jo, teďka už jsem si zadal dva góly, ale na tom konci podle mě tlačil víc Icon. Ale tam byly taky celkem šance, když jsem to měl už teda proměnit. Tak, tady je ten gól první od Leoši Čermáka. Tady je od Buriana, krásná nahrávka od Zohorny, to bylo super úplně. A tím pádem jsme po první třetině a vyjdeme 2-0, přestože máme stejně střel, oba 13 střel. Ale já jsem těch 13 střel proměnil na dva góly, ale Aiko ne. Lidi, kdo byl na 4 Games? Já jsem byl na 4 Games. Jdeme na to. Hezky. Jak jsem prošel? Kde je puk? Tyjo, vidíte to? Ten tady teďka prostě Kuboš, nebo kdo to je, to 15. Tak jo, Kuboš. Tak on prostě byl u puku a on ne, on se otočí a jde pryč, jo, proč ne? Hezky. Pozdě. Zkoušel jsem kličku. A pozor, tady šli střídat. Hezky. Uf, no tady má to, tady prostě úplně taková lehká nahrávka, on to nespracuje. Mě tam sejmul toho hrušku, ale úplně mimo hru už. Sorry. Co? Já jsem ho tady sekl přes ruku. A on, to bylo ještě, když jsme byli minimálně na stejný úrovni, jako to jsem, jako je to, škoda, že nemůžu chytat teda za prvé, ale prostě nepřišlo mi to tak hrozný. Škoda, už si to málem položil, až to chtělo tu količku, ten backend trošičku dál. Olmík, Olmous nemůžu, ten tady není. Jo, vlastně, sorry, jsem si to nevrnul. Ty, já zase půjdu ven, ne?
Jo. Tak nepůjdu ven. Ach jo, tam zase bylo prostě, že on než se zvedne ten hráč. To je, haj, fakt to je, já to nechápu. Já to fakt nechápu. Já nevím, jako na jakým principu zakládají takový hloupí hráče. Oni prostě spadnou a nedokážou se zvednout. Jo, a to mě neříkejte, že prostě normálně, kdyby řekli OK, tak prostě extraliga je strašně špatná a neumí se tam ty hráči zvedat, jo, je to nějaká extraliga, kterou ani neznáme. Ale když tohle dělají i ti hráči v tom NHLku, jako v NHL, jako v Otavě, ve Washingtonu, všude, tak mně to přijde strašně špatně, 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 ale jako hezký gól, to musím nechat, to byl moc pěkný gól. Ale prostě po hrubce jako NHLka, ne mě v podstatě, ale to je jedno, jdeme dál. Já jsem nenahrál. Nedal jsem, škoda. A jo, teď jsem to měl kurně, ale jsem ani nevěděl, že to mám. Hezky. Zase hezky. To bylo špatně. Jsem neměl rychlost vůbec, ten zohrna byl strašně pomalej. Škoda. Tak, 4 minuty do konce, 4,5 minuty, ale teďka zase iControl tlačí celkem, takže to bych chtěl nějak ještě... Ani Čiliaka nepotřebujeme ukazovat. Ale jako jo, Čilek. Čilák taky drží. Taky je to pro mě teďka velká výhoda, ho mít v bráně. Jo, to byla taky teda tutovka celkem, Čiliak se vytáhl. Tak, jdeme na to. 10-7 na osobní souboje. No, je pravda. Ale mi to dělalo vždycky problém, jako někoho trefovat. Oh, a tady teda... Tady teda faul a podle mě hodně špatným. Hodně špatný čas. Škoda. A dobře jsem to točil, celkem dlouho. Já jsem si právě čekal, jak jsem tam furt nahrál dole, tak já jsem čekal, dokud nepřijede šestý hráč. Jo. To nebylo, že bych chtěl tady zdržovat nebo něco, ale prostě jsem čekal, dokud nepřijede ten šestý hráč. OK, to nebylo dobrý. Já on myslel. Já jsem hrál schválně za brankaře, že jsem že ne, že bych mu chtěl dát šanci nebo tak, ale spíš jsem chtěl právě udělat tu kličku, ale udělal jsem mu moc brzo. A je tam. Vlastňák. Dorazil si to tam sám. A Hruška si připisuje góla. Tak to je super. Tím jsme to tak nějak uklidnili. Těsně před koncem minuta 19. Ale ještě se musíme snažit, protože minuta 19 to nic není, jak jste viděli v minulém zápase, jak jsme jich tam dali těch gólů ještě spoustu. To nechápu zase, prostě víte co, jako já úplně jinam mířím než chci. A ne, stejná, prostě proč ne, jako. Proč by to tam nenahrál úplně normálně rovně. No, Icon bohužel nepřerušuje tady tyhle záběry, takže... A, přerušil dokonce. Takže jsem chtěl říct, že se budeme muset podívat na šance HC Slavie Praha, ale naštěstí nakonec nemusíme. Tak pojď, Bully... A, tady je důležitý vyhrál Bully. Uf. Projdu, hezky. Skoro, já jsem to nechtěl teda zase jako backendem, on se obtočí a jde tam backendem a úplně zbytečně. Cože, fakt, já jsem tam taky fauloval, a mě to nechalo. No! Škoda. Tak je 18 sekund do konce a máme ještě přesilovku, tak myslím si, že už by to mohlo být v pohodě. Jedna střela a jeden gól v přesilovky, to je super. Škoda, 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 přesunul se. Ale teďka to nedozehrál úplně dobře. Ale nevyužili jsme to. Ale už jsme srovnali celkem ty Bully. Pojďme, vyhrajem. Nevyhráli jsme, škoda. Ne.
nedali jsme ho tam, škoda, Hruška si mohl přepsat druhýho gola. Položil jsem si ho, ale zase už jsem nedokázal se přesunout na tu druhou stranu, bohužel. Každopádně jo, zápas jsme vyhráli 3-1, což je super. Zápas to byl podle mě velice pěkný, a jako měl spoustu šancí, bohužel neproměnil. 22-21 nastřeli, 3-1 konec. Jo, jsem spokojený. Doufám, že i vy. Velku, kdy bylo 4 Games a byla tam už hra, nebyla tam WWE a bylo to minulý týden, nebo spíše teďka tenhle víkend, co teďka byl. Tak, to bychom měli zápas, ještě teda zahrou s tím druhým fanouškem, co chtěl. A možná stínu ještě potom jednoho, jestli tam bude nějaký ještě někdo další. Velkou dej kometa omík, prosím. Už to prosím nepíš, Majku. Já už jsem to četl asi 4x tam. To jako fakt nemám rád, když potom to někdo... A i když jsem, jako kdybych ještě o tom nemluvil, tak řeknu OK, tak si myslím, že jsem si to nepřečetl. Ale když jsem o tom i mluvil, tak mě to přijde už fakt zbytečný. Tak, kde pak máme nějaký NHLka tady. Ikona už na E. Tady. To je všechno. Tak, pošleme všem pozvánky, ten kdo se připojí jako první, tak vyhraje. A ještě tam potvrdíme toho jednoho člověka, který si mě teďka přidal. Protože jsem hodnej. Tak, dokonce message, nějaká dobrá hra. Jo, Ikone, taky. Souhlasím s tebou, myslím si, že to byla hezká hra. Celkem vyrovnaná, jak jsem říkal. Bohužel pro Icona, bohužel neproměnila ty šance, ale fakt si myslím, že to byla hezká, vyrovnaná hra. A tak by to mělo vypadat. Velkudej nároďák, to bychom mohli, ale to dám až v posledním zápasu, protože nároďáky většinou ti lidi přijímají. A tím pádem půjdu s nějakým náhodným člověkem. Protože to mi přijde lepší, než prostě teďka, když můžeme hrát v extralize, tak je to taky lepší, no. Tak, kde budeme hrát? Venku doma? Super, zase doma. Takže dáme si zase Jovi, hrajeme proti Jovimu. A tentokrát si dám teda Zlín, PSG Zlín. Jdeme od spora té lulky skoro, no. Šli jsme za Kometu, šli jsme za Zlín, takový poslední týme. Tak, a za koho půjde Jovi? S kama pak je Jovi, uvidíme s kama je. Olmouc? Pardubice? Jo, Pardubice. Tak Pardubičák, tak jo, tak takové menší derby, protože samozřejmě Pardubice není zase tak daleko a ne, já jsem domácí, kámo. No to je vlastně jedno, vezme jenom dresy, ale doma jsem já, haha. Tak. Velku, můžu si tě přidat na PlayStation 3, přidej si mě na PlayStation Network, protože já mám PlayStation a PlayStation 3, teda PlayStation 4 a PlayStation 3 v podstatě tu stejnou platformu, takže to nějak nezměníš. Jinak děkuju všem, co jste mi dali dneska follow. Přišlo asi další 10 nových followerů, což je super. Jsem na to velice rád, pokud jste mi ještě follow na Twitch kanálu nedali, tak určitě dejte, protože se vám vlastně vždycky potom v e-mailu zobrazí, kdy budu streamovat. A to je podle mě úplně parádní věc, protože hnedka potom můžete říct, aha, pozor, zapomněl jsem na dnešní velkou stream. A v tu chvíli si to uvědomíte a můžete v podstatě se zase koukat. Takže to je paráda a hlavně mě tím strašně podporujete. Už tady v podstatě přes 1800 skoro followerů a to je úplně krásný. To je úplně boží. Tak jo. Takže PSG Zlín proti Pardubicím. Tak, Zohorna na buli proti Leškovi. Leška, starý zkušený hráč, Zohorna takový mladík, který ale je teda hodně dobrý v tuhle chvíli. Nebo, nevím jak na tom teďka, co se týče třeba bodu nebo tak, ale minulou sezónu na tom byl hodně dobře. Já, tyjo, jak jsem zarazil toho hráče, tak jsem přišel puk. No, zase o prusle. Ach jo. Leška, musí být rychlejší, kurňa. Jak jim mohl takhle obejít? Hoskuje ho sejmul. Jo,
škoda. Zablokovaná střela, bohužel. No, tady velká, velká nahrávka. Škoda. Dobrý, máme ještě. Tam už nebudu. Jsem nahrával dolů. Jak mě to vezme, prostě úplně easy, že jo? On do mě v podstatě ani nenarazí, ale já přijdu o puk. Co to kurňa je tady tohle? Zase prostě, vidíte to? On prostě přijde o puk na modré. Jo. Ach jo. Nemůžu říct, nedáš, dostaneš. Musím říct, buk NHL dostaneš. Jako, protože tady tohle, co to sakra bylo? On je úplně pomalá střela. Na modrou jde. Nebo, co to byla střela? To nebyla střela. To byla prostě v podstatě i nahrávka. A on to nespracuje a díky tomu prostě tady radil muži do úniku. Ach jo. Že ty golmani nedělají úplně nějaký faily. Ne, jsem nahrával už. Jo, tak stejně jak tam je. No, 2-0, proč ne? Klid, je to jenom hra. Tohle taky nechápu. Prostě, proč se člověk nemůže rozčilovat, když chce? Jako, je to na mě, jestli si třeba, že jo, ve 40, když se budu takhle rozčilovat, tak budu mít infarkt, jo, ale tak jako snad, jako kdybych nějak nadával nebo tak, tak jako můžete říkat klid, ale mně to přijde strašně jako, nevím, zbytečný mě takhle okřikovat, protože já vím, že třeba jako jsem teďka naštvaný, ale když to aj člověk ví, tak je to podle mě celkem v pohodě. Jako poslední mě to ubere. Ach jo. No a zase. Mě to nebaví hrát tady tohle, fakt. Zase prostě nahrávka na mě a on to nespracuje. Mě to vypichuje úplně ze všeho. To je přesně tak, jak jsem říkal na tom začátku. Že někteří se naučili prostě vypichovat ten puk a prostě ho vypichují úplně strašně zvláštně a úplně ze všech úhlů. A to je přesně tady ten přístup teďka. Mně přijde. Jde hrát přes PlayStation 3 na PS4, nejde. Ty jo, máme tady nějaký rusáka. Helku, neřeším magory. A oni nejsou magoři, jako. Ale tak jako. Myslím si, že je zbytečný mi říkat, abych se uklidnil, když jsem v podstatě v klidu, jenom prostě. V tu chvíli prostě. Ty jo, škoda Leška. Leškovo zápěstí, to je dobrý. Prosím, zpracuj to. Nebo bude icing, dobře. Tak, Čajánek, pojď, vyhrajeme. Ne. Pozor ven. Na 2 minuty za sekání. Vůbec teda nevím kde, ale dejme tomu, no. Tak nic, škoda. Teď jsme tam vybojovali, ale k čemu to bylo? Nevystřelím. No, mi to zase vypíchne. On mě tam... To je zase proč? Já už jsem myslel, že tam půjde do té brány.
To teďka ho taky naštvalo, podle mě taková nahrávka, to přesně chtěl takovouhle. Takovouhle tiškou. Hezky, vychytal si to sám. Proč udělal kličku tam do prdele? Fakt už. No, ne. To taky nechápu, já potřebuji nějak nastavit tu taktiku, protože ho nejsek prostě má je teďka dopředu a on se otočí a čeká. Děkuji. Tak, konečně. Ale zase prostě ten honejsek, jak jste viděli, tak vlastně my jsme vybojovali puk a on než by jel vlastně už dopředu třeba na modrou, ale on vlastně se otočí a čeká, dokud já nevědu jako první. Což mi přijde taky takový celkem hodně zvláštní. No, 2-1. Takový už vydřený gól, tak uvidíme. Chtělo by to nějaký precizní, ale fakt jako teďka v tuhle chvíli, tak on hraje dobře jako ten hráč. Já nevím, kdo to teďka je, to si nemůžu vzpomínat. No. Zase to byla nahrávka, fakt jako děkuju. Ukal. Proč to nespracuje na první? Ne, zase, tady tohle zase do toho jenom tak... bože můj, to jsou takový chyby těch hráčů, ale to jsou... To prostě normální hráč neudělá. Teď zase, prostě proč se řezníček vrací? Zpracuješ to, děkuji. Něco se stalo se neskutečná věc, oni zpracovali puk. Hrůza, tady to je fakt jako, to je fakt jenom na rozčílení lidí mě přijde tady tohle. Škoda, už jsem to zvedal. Měl jsi první netka. To byl faul úplně jasnej. To byl podle mě úplně jasný faul, jak je tam zezadu prostě podsekl. No ten. Já jsem možná vystřelit dřív, tyjo, to je blbec, já jsem blbec. Jsem první. Tak, kdo tady chytá za Pardubice? Ještě jeden, nevím, kdo tady chytá za Pardubice. Tady tohle, teď jsem to měl dát už. Vejmelka chytá. Jo, tam byla i hokejka, tak to bych určitě si tam ta hokejka mi zabránila v gólu potom, kdybych to tam střelil. Tak už asi nic, no. Konec druhé třetiny, bohužel stále prohráváme 2-1. Co se dá dělat, každopádně ještě mám před sebou jednu třetinu. 11 střel, 1 gól, to je málo. On má 7 střel a 102 góly, to je lepší výsledek. Bohužel nám to teďka úplně nepadá, jak by se nám hodilo. Ale uvidíme, třeba to ještě nějak půjde. Leška něco vymyslí. A je tam, Leška něco vymyslel. Takový vlastňák zase prostě. Zase, ale já jsem prostě nemířil na to místo, na tu nahrávku. Ale jako teď jsem rád, že to takhle udělal, ale prostě je to z bugu. A tím pádem ten gól prostě není úplně 100%, jak bych chtěl, no. Ach jo. Prostě já... Teď to tam mohl dát zase. Drag between
Ty, on to nespracuje zase Keller. Byl Keller, ne, myslím, 87. Myslím si úplně jistý. To tam měl dát vlastně, jo, no má úplně easy. No, ten se nenatáhne po tom puku ani jako vůbec. To je v prdeli, já prostě fakt musím jet přímo na ten puk, aby on vzal ten puk, že jo. To je prostě zase strašná bullshit, protože on, normální hráč, dá hokejku do jedné ruky a přitáhne si puk. Bylo tomu tak ve 14, ve 13, ve 12, v 10, v 9, nevím v kterých dílech ještě. Ale ne, proč jako. To je přece blbost, aby se hráč natáhl po puku, oni jsou přece líní. Si řekl NHLko a řekli si OK, budeme to dělat tak, že prostě musí ty hráči dojet až k tomu, aby jsme vůbec něco udělali. Já ho tady zničím úplně, já stejně se mu nestane. Ty vogo, jak je tam sejme těsně úplně. Kurňa. Běž pro to. Ne, pomalý. A tady nikdo. Oni šli fakt jako střídat, jo, v tuhle chvíli. Já fakt budu hrát asi 14, protože tohle je prostě blbost. Jak můžou víc střídat, když nemají puk ani v útočným části? A ještě jako v plným, že jo? Kdyby tam zůstal jeden obránce, tak neřeknu, ale oni šli oba. To byly vidět, jak vlastně ten levej se teprve vracel na tu svoji pozici. Hezky, tyjo. Zpracoval puk na takovou vzdálenost. No way. No, to nechápu, on mě vypíchne puk, ale najednou se objeví za mnou ten puk, což nedává smysl, kdyby mě ho vypíchl, tak má být přede mnou, a ne za mnou. Prdele, tyjo. Ach jo, ale oni jsou tady čtyři rozhodčí, fakt, jako, kdyby tam byli klidně dva rozhodčí, ale jelo to normálně, tak jako budu rád. Oni se pochlubí tím, že tam mají nový rozhodčí, fakt. Ale jeď, Marušák. No, proč ne? Bez hokejky, jak mě dostane. Ty vogu, jak jsem se nezvedl, já jsem to ještě mířil nahoru. Můj bože. Mě překvapilo, že nedal. Prkná. Hybrid. Pojď, ještě dáš bůra. No, může mi dát ještě bůra, ještě má 26 sekund. Aspoň, že to bůli vyhrávám. Ale vyhrávám ho tímhle způsobem, fakt super. A zase, jako vidíte, tak ty hráči jsou pomalí proti ním. Děkuji za super nahrávku, to mi opravdu pomůže. Ach jo. Tak jo, no. Tak jo, tady někdo říká spíš alfa, no. To tak vypadá trošku, no. Tak jsme dohráli NHL 14 alfu. A budeme se za rok těšit na, teda NHL 15 alfu a budeme se za rok těšit na NHL 16 alfu. Je to špatný, fakt je to špatný. Ach. Zlaté NHL 14, no přesně tak, tyjo. Fakt NHL 14 je o 100% lepší.
OK, tak dám ještě jednu hru. A tentokrát si dám s nějakým člověkem, ať třeba vyhraju. Dobrá hra, holku, moc ne, tyjo. Ale fakt jako kdyby to byly moje chyby. Jako za jeden gol jsem si mohl sám, ale tam ty další prostě to jsou strašný bullshity, jo. Prostě on na modré nespracuje nahrávku v podstatě od brankaře, který to dá takhle rukou, to pošle po zemi a on to nedokáže zpracovat. A tím pádem je tam mám prostě break. Jako je možný, že jsem to, jako dorazil jsem to tam sám, to vím. Ale je možný, že prostě jsem, jo, já jsem chtěl teďka nároďáky se zaprvé dá, dobře. Národní týmy. Česká republika. Pojď, kámo, pojď taky za nároďky, dnesky 30. Není to náhodou nějaký ten můj fanoušek, když nad tím tak přemýšlím. Myslím si, že jo. Možná to ten stejný, co jsem teďka s ním hrál, ale nejsem si úplně jistý. Asi jo, když si bere český týmy. Každopádně já jsem vám slíbil, že teďka půjdeme za nároďáky, takže půjdeme za nároďáky. Come on. Já vlastně nepůjdu jako, já nepůjdu, když jsem slíbil nároďák, tak nepůjdu prosím vás s člověkem, který chce jít za Vítkovice. To je jako, on by mě porazil určitě, to je jasný, ale jde mi o to, že prostě jsem chtěl tak nějak jako hodnotného soupeře, že jo. Abych se nemohl vymlouvat, teda abych se necítil úplně trapný, když prohraju. Tak uvidíme, no. Joey, to je ten, co jsme s ním teďka hráli, že jo. Zase? Jo, dnesky zase, ten stejný člověk. Ach jo. Tak uvidíme, jestli už má rozum. Nemá. To je těžký jako. To je těžký, když mě to vybírá člověka, který prostě není schopný si vzít ten. Hlavně, že teďka v půle chvíli hráčů 914 a mě to stejně vybere dvakrát za sebou toho stejného. Jo, dnesky prostě, on se určitě kouká na stream a říká si, jo, jsem vtipnej. Jsem vtipnej, že když prostě Lela chce hrát za nároďáky, tak já mu tam budu pořád spát Vítkovice. No, nevadí, ty lidi, co jsi mi teďka přidali, si přidám potom. Zkusíme to ještě jednou. A pokud to nevíde ani na potřetí, tak hol prostě smůla, no. Hol prostě můžete když tak poděkovat dnesky mu. Tak, ještě 97 lidí se kouká, to je celkem slušný počet. Na to, že už bude v podstatě konec. A máme tady zase, uvidíme za chvilku. Ne, super, už máme někoho jinýho. Tak uvidíme, jestli tady tenhle bude rozumnej. Pojď, kámo. Ale ty vole, ten taky. Člověk nechce jít za NHL týmy, tak půjdu pryč. A přitom já nevím, jako třeba ti Američani, oni prostě si neumí vzít třeba svůj tým. Já většinou, když hraju nároďáky, tak hraju buď to se Švédama, anebo s Rusama. Jo, ale prostě Američani se většinou odpojí, protože jsou strašně hloupí a prostě ne, nepůjdu za Ameriku. To přece neexistuje. Jo, takže vůbec vždycky nevím, jako co si takhle představují, jako že prostě nemůžou jít nikde za svůj tým, že jo, nároďák. No, tak uvidíme ještě jednou, no. Tak co, kámo, ty půjdeš? Když půjdeme nároďáky. Jo, super. Aha, takže to je taky fanoušek, evidentně. Tak ten půjde za Švédsko. Jestli to fanoušek, to znamená Čech, tak půjde buď to za Švédsko, nebo za Rusko. Ale nebo Slovensko. Ale ten je teda celkem rozdíl v tom útoku, 92-98. Ale vzal si teda Slováky. Ty jo, ten chára, jak je velký. Ten chára prostě tady krejčí, že jo. A tam ten chára půjde, buuu, všechny vás ničím. Tak jo, tak připravení. Tak uvidíme, no. Teďka je to teda ten, no. Normálně ranked match, takže uvidíme, jestli se zlepšíme nebo zhoršíme. Teoreticky, když vyhráme, tak bychom měli dát dva levely, protože to tam bylo úplně tak nějak těsno. Natěsno. A tím pádem prostě si myslím, že by to tak nějak mohlo vyjít. Uvidíme. Mikis.cz mě píše. Pak každopádně já se to teďka číst nebudu. Takže by si se mnou zahrál na NHL 14. Tak jo, jdem na to. Československo. Hrajeme teda samozřejmě doma. Což je fajn. Takže fanoušci budou na naší straně.
A borec se evidentně chce koukat na celý tady rozhovor mezi komentátorama. Takže my se na něj teda taky budeme muset koukat, co se dá dělat. A tady máme Jaromíra Jágra. Dneska je to přesně 25 let, nebo 24, nevím, co dal svůj první gol v NHL-ku. Nebo v NHL jako takovým, že jo. Nevím, proti komu to bylo, ale on byl za Pittsburgh, myslím. Jak jsem se to tam protočil, škoda. Škoda, že tam byl ten offside, hezky jsem se tam protočil. Velká škoda. Hele, Jágra, nemůžeš tak dlouho berhat. Jinak dneska jsem dával na Facebook takový super video, jak ten Jágr úplně dostal od Ovečkina, jak vyletěl nahoru, já nevím, jestli jste to viděli. Ale byla to celkem sranda. Byla to fakt celkem sranda, to video. 24 let, jo, děkuju, Kostě, já jsem si to myslel. Ale říkal jsem si, tak asi jako 24 to zase. 20 to bude hezčí, to bude příští rok, ještě jak bude hrát v NHL-ku, tak to bude super. Škoda. Ty jo, Zbyněk Michálek zpracoval takovouhle střelu, jo. Halák má. Ty jo, já jsem chtěl na Krejčího, ne? Takhle někam do háje. Ty jsi tam mohl dát sám. Mi to nevadilo. Moráček. A Hlák má. Hezky. Co je jako? Co je, vole? Co je? Co je, vole? Co je? Dostal bys. Boráček by se to nenechal líbit. Nebo nenechal líbit. Když to jako vyvolal, tak... On to nespracoval, to si dáš srandu zase. Už zase. Ach jo. Ježiš, baletka. Jak se skácel, baletka. Tak pojď, Eliáš, vyhrajeme na Šmída a jdem. Tak ne. Hezky. Zase offside, Ježíš Maria. My máme oslabení, ale stejně tam musí jet ve dvou. Kdyby jel sám, tak je to lepší. Peky, vyhráš buly, super. Dvakrát. Ježíš, zrovna tady byly ty střídačky. Sorry, slovenský trenér, já jsem mrtvej. Ach jo. Elku, kolik máš dílů NHL? Já mám 11, 10, 10, 11, 12, 13, nevím, kolik už to tam stačilo přečíst. Já mám 8, 9, 10 nemám, 11, 12, 13, 14 a myslím, že bych ještě někde našel 98 nebo 7, teda 8 nebo 9. Ještě, že jsem tam to brzdil. Jak to, že jsem to tam nedal? To si děláš srandu, Haláku. To si děláš srandu, ne? Takový zákroky, kámo. Dobře, von. Tak pojď, Pleky. Pojď na 7 a jdem tam dát. Říkám vyhrát, ne prohrát. Vypíchl mi to brankář. Co? To byl loket, ježišmarja. Já jdu ven, pro mě za loket, že jo. No, naražení, nahrazení, to určitě. Tam nebylo ani to hrazení, prosím vás. Ach jo.
Aha. Aha, zase nemáš pouk, děkuju. Hlavně, že jsem to dával doleva. Pro boha, fakt. Ty nahrávky jsou tak strašně špatně udělané, ale to je prostě, jak kdyby to bylo špatně nakonfigurovaný. Prostě tady tohle, aby, když dám páčku doleva, tak aby to jelo dorovně a takhle. To je prostě blbost, snad ne? Škoda, krejčí. Mělo projít. Díky, Charo, tam byl faul. Kurňa fix. Měl projít až na toho hráči, tam by to bylo do prázdný. Jsem to tam celou dobu s ním počítal. Tam už nikdo nebude. Aha, tak jo. Fuck. Proč jde zpátky? Bože můj, viděli jste to? On se prostě otočí a jde na modrou. Místo toho, aby jel dopředu, tak tím pádem ztratí rychlost a hnedka dostane bodyček, že jo? To už potom jako je celkem jasný, ale proč to udělal, to by mě fakt zajímalo. Děkuji, že jste se jí srazili, tak jste nemáte jen puk. Taky paráda. O můj bože. Hrozný je nálko, fakt. Ten nenahraje radši vůbec, proč ne? Zase se k němu dostanou oni, zase. Tyfoko. To je prostě tak hrozný NHL-ko. Ne, halák je všude. Halák je fakt všude, teď nukrát. To je prostě v prdeli. Tak jo, no, první třetina za nama. Lelku, kdy bude záznam ze streamu? Zítra a pozítří. Bude to vlastně dva. Máme 8 střel, on 9, takže v podstatě je zaslouženě první zatím. Možná tu devátou střelu taky dáme gól. A nebo taky ne. Devátá střela sice máme, ale já Grex nám objímá s tím, s Chárou. To určitě. A halák má všude ty ruce, fakt. Ne, nedorazí nikdo. Pak vidím, jak zase bude nějaký debilní faul. Ty vole, jak mě, no, já nevím, jestli to byl Chára nebo někdo, ale takhle zezadu mě dá, to fakt nechápu. Necháš ho, vole. Necháš ho takhle tam dorážet. Co hra někdy NHL 09 nebo 8. Dobrá teď, škoda. Teď už to tam je, ne, ten puk, tam dorazili. Asi po odpískání. Hrajem. Nezdržovat. Halák 13 zákroků už. Jsme nevyhráli buly. Ty foko, to
si já srandu. Taková plná střela, on to nespracuje. Pojď, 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 pojď. Já jsem to udělal teďka schválně, protože kdybych to neudělal, tak možná dostaneme toho góla. Tak, teď teda 2 minuty zahrám 4 na 4, proč ne? Chára prostě, nemá rychlost, asi jinak mě sejme jak nic. No, já někoho sejmu a taky u toho spadnu. Vem to, děkuji. Tyjo, teď se tady sejmu uvod na zem, to si děláš srandu už fakt. Je tam. Yes, Hanzal. Protočil se tam, tyjo. Pěkný gol celkem. Fuh, Lelku v klidu. A další takový, který nechce uklidňovat. Dobře, proč ne? Lelku, nejsi jediný, komu vadí to ovládání, co dost lidem to vadí. Nějak bude ještě hrát mistrovství u nás a potom skončí. Myslíš? Já ještě nevím. Já si myslím, že když mu dá ještě jako nějakou smlouvu, tak bude hrát klidně až příští rok ještě. Prostě nejhorší NHL v historii NHL. Jo no, je to fakt špatný. Ale tak naštěstí to podepsalo na těch recenzích, že to není jako štěstí, že by to všichni hodnotili dobře. Že to je fakt jenom pětky a tak. Tak snad to jako... se z toho tak nějak poučí. Dobře jsem mu to tady vypichoval celou dobu. Haha, ohráče. OK, dobře, ty jsi byl asi střídat, nebo já nevím. Kdo tam ještě byl? Nechápu, kdo tam ještě byl. 15-3 na vazování, to je super. Vazování nám jdou v tuhle chvíli. Dobrý, chtěl jsem říct vždycky, když to řeknu, tak nám potom nevyhrajem. Milan Michálek. Jsem tam mám zranil golmana. A jo, a půjdu ven, sakra. Tak jo, tak další přesilovka na straně Slovenska. Už třetí v tuhle chvíli, jedna proměněná, jedna ne. Jak to, že jsem to tam nedal? A zase. Ty vole, zase nespracuje puk. Bože můj, zase nespracuje puk, to je haj. Ach jo. To je zpracování, ten dělá strašný problém. A škoda, tam byl únik. On se netrefí do puku. O můj bože. Skoro pleky tady mohl mít unik. Ty vole, to si děláš srandu, že on to zase nespracuje. Je hrozný. On to prostě zase nespracoval, tam byl před bránou prostě puk a on nechal projít na toho Slováka. To je prostě špatně. To je chyba, kterou prostě člověk v reálu neudělá. Co říkáš na NHL 15? Hodně špatný. Kdy bude NHL, kdy bude Skylanders Trap Dream, ještě nevím, ještě se mě neozvali. Takže ještě nevím. Ale snad brzy.
prdele, zase jsem tam udělal tu kličku. Pardon, že jsem říkal teďka prdele asi dvakrát už, ale prostě. Je to o nervách tady tohle už fakt, jako asi nám jsou prostě ti EA prostě jenom takhle nervit, no. Tak pojď pleky, vyhrajeme. Nevyhrajeme, bylo to moc brzo. Jak prošel sám, že jo? Jager? Škoda. Tam jsem teda fakt zase nenahrával, ale mně už je to jedno. Když to projde na hráče, tak už je to mi jedno. Ale jako fakt se na to budu muset asi zvyknout. Teď jsem se tam málem sklepl sám. Zase je prostě úplně easy, že jo. Všichni mě tady úplně složí. Chára na hrotu. Tak, budeme mít přesilovku. Budeme mít přesilovku, tam bylo naražení nahrazení nebo něco takového, že jo. Ukaž rozhodčí, dělej. Ne, neukáž. Ak si naštvi. A měli jsme jednu přesilovku ani jednu střelu, to není dobrý. Škoda, ten halák je dobrý, tyjo. O můj bože, tyhle, teď to netrefím. Ale teď to zase nespracuju, takže tady bude moc být zase unik. O můj bože. Ty ražte to tam, ne. To bylo super, obrana byla dva útočníci. Jsme tam neměli vůbec vlastně obránce. OK, se to dobře seká. Teď se vůbec nemůžu nějak hýbat, nevím proč. Myslím, tak nějak seklo podle mě, blbě. Offside. Jak to, že nemůžu vyzvat na boj? Necháš to volat, nebo už tam střílet vůbec. Kopecký. Halák cheatuje, no. Ale tady tohle jsem trefil asi já špatně, no. Tam to, jak jsem nadstřelil před tou bráznou bránou, to byla asi moje chyba. Jsem to asi pokatil. Tyjo, Jager, jak ti to může trvat tak dlouho? On to prostě musel zpracovat, jak debil to tady mačkám furt dopředu a on, o, tak jo, vystřelíme si, už tam je ten halák, tak můžeme. Nechápu. Co chtěl puk? Hybrid. Je tam mám zraněného hráče, pane sudí, tak co mám dělat? Já neumím teďka vystřelit ani. No. Proč nahrává nahoru, když tam nikoho nemá? Byl mantinul, on tam prostě nahraje. Teď jsem mačkal, aby rozehrál, bože! Fakt už nechápu, co se děje. Fakt nevím vůbec, co se děje. Konečně! Logo je to na mě? Jo, jenom tobě. Jo, nemám dropy, takže by to mělo být fakt jenom u tebe, promiň. Dobře. Kdyby mě neskopl dolů, tyjo. Ale tak to je taky podle mě podražení. To nebylo tělo, to byly prostě
Jenom nohama mě tam takhle nechal, to je koleno v podstatě, to je faul. To byl zákrok, jo. To byl rychlej, toho Kopecký, proč ne, jo. Hej, tak jako to si děláš srandu, mě tam sraží hráče úplně mimo hru. Kurňa, oni se tam prostě navzájem zaseknou. Jo, to je super. Mně se fakt líbí ten engine, jak říkají. Jo, budou moc přes sebe padat a takový, jo, ale aby prostě takhle v reálu si tam zazavazeli ústřel, to fakt nepochopím. Nevím. No. Ty to pauzneš, nevím proč, ale klidně si to pauzni. No za 45 dokonce, ale zase prostě tam... bože můj. Jak mě ta hra štve. Jak mě ta hra štve. Bo. Hej, zase jsem to dobře nastřelil. Úplně prázdná brána, já to nastřelím. Už po druhé. OK. Ty backendy jsou hodně dobrý. Jako ty backendy tam dává teďka každej, skoro. Ale ty taky podle mě blbost, aby takhle backendama to zvedali. Vím, že to umí třeba Kane, ale to jsou prostě jako fakt dobří hráči. Nebo jako nechci teďka tím schodit nějaký naše hráče, ale prostě to jsou, to je umění, jo, tím backendem v podstatě to takhle udělat. Takže je to takový zvláštní, že to prostě takhle zvládá někteří. Jako nebo většina hráčů tady v té 15. Nemůžeš, pokud máš Destiny na PlayStation 3, tak si nemůžete hrát s hráčem na PlayStation 4, takže bohužel. To je super. On spadne. Jager. A je to. Krejčí. Naštěstí teda výhra, no. Tím pádem budeme úroveň číslo 9, protože jak jsem říkal předtím, nám chvíli opravdu jenom pár bodů. A brzo možná budeme desítka, no. Teda pokud to ještě vůbec někdy budu hrát. Zase pokud to ještě někdy budu hrát, jako... ne, že by se mě chtělo. Ale asi budu, jak se znám. Jak se znám, tak to stejně budu za chvilku zase hrát. Tak jo lidi, doufám, že jste si dnešní stream užili. Stejně jako já. Ne, samozřejmě víc, já si dělám srandu. Jako já jsem se užil v podstatě, protože jsem mohl komunikovat s váma a všechno, ale... Ale myslím si, že prostě to není hra, která měla vít ještě. Je to prostě nedodělaný. Celkově mě to je nedodělaný a to je špatně. Takové hry se nemají vydávat. Prostě sakra. Sakra. Ale co se dá dělat? Velko bude nějaké video ze hry FIFA 15, v tuhle chvíli ho ještě nevlastním, možná časem, jinak hraju FIFA 15 vždycky jenom v reloadu, ale šéfa to štve, ozi ho, že hraju jenom v reloadu, že chce, abych byl lepší, ale já ho tady tak porazím občas, ale chce, abych jsme prostě víc natrénoval, aby byly pořádný zápasy, takže uvidím, no. Asi si to pořídím někdy, no, nebo někdy, asi si to pořídím v nejbližší době, no, takže asi tak, já doufám, že jste si dnešní zápas užili. Pokud ano, nezapomeňte dát like pod toto video, pokud se koukáte na Twitch, na YouTube kanálu ze záznamu. Pokud se koukáte na Twitchi, tak nezapomeňte dát follow, abyste věděli, kdy budou další streamy. A já se na vás budu těšit zase příště, takže se mějte krásně a uvidíme se u dalšího streamu. Mějte se, čau.